Blanka začala s mojí češtinou, řekl jeden fol. Jsem přišel na filmku, tak přišla profesorka, já uděláme si jako kontrolní diktát, aby jsme věděli, kdo na tom jak je. Máte si papír a pište. Nadiktovala diktát, jsme ho odevzdali a já jsem chodil ve stejný na to. 18. A tam chodili 20letý chlapi, tak si umím představit, to bylo přesně maličko pověta země. I v té době to. A kdykoliv všichni říkali, ty vole mladý kluci, tak tomu to musí ten diktát se mi vrátil. Úplně červený a dole mi ta profesorka napsala, no tě to snad není možný. Dneska se tady vzal Indrákova. A ty jako se dělá takový kýc, máš takový, když si myslíš, že si měste světa. Ona mi dělá nějakou učenka. Ne, já vím. Já ještě mám pár jako vzpomínek. Jako ona to tam dal přede mě a já koukal na to Červený moře. A vedle mě ten Blanka Staňku do dneška, už bude 64. A my jsme úžasný přátel. A on se dělal na mě a ty vole, co ti to tam napsala za dopis? No tě Bůh, to snad není možný, kde jste se to tady vzal. Ale ona mi vždycky říká, Bančenka, já se domnívám, tak si kam. Aby já to měl na 5 let. Já se domnívám, že jsme tady omylem. Jenomže já byl technický, jenom mohli vyhodit, nebo mohli, určitě mohli, ale ona nechtěla mě vyhodit kvůli češtině. Protože já byl technický, jako na tom gymnáziu, že třeba pozemní stavitelský výdíla, já byl dobrý. Ale hlavní předmět na češtinu. Tak vy jste se nedožil pevního zálezu. Víš, jak po nás? Postavení možný, kde se tady vzal.